tajemství Amenty 1, aneb o čem to všechno je. Interpretace pravdivé historie a údělo lidstva, planety Země a problematiky současného vzestupného období v letech 2000 až 2022 na základě informací přinesených emancipujícímu se lidstvu Ašajanou Dean v podání Petra Penguina. 14. část. Atlantská konspirace od finálního pádu Atlantidy po faraona Achnatona. Rekapitulace atlantské konspirace. 50 tisíc let před naším letopočtem. Zánik celého kontinentu Lemurie, z nějž zbyly jen Havajské ostrovy. 28 tisíc let před naším letopočtem. Zánik Atlantidy, z velkého kontinentu se stávají pouze tři ostrovy. 25 500 let před naším letopočtem odstartovaly luciferské rebélie, v rámci nichž nibiruánští Anunnaki dostali pod svoji kontrolu sluneční hvězdnou bránu a uvedli do provozu svoji celoplanetární energetickou síť, známou jako takzvanou nibiruánskou diodovou krystalovou síť, s hlavním centrem ve Stonehenge. 22 500 let před naším letopočtem startuje rodokmen Ajani Grail linie, humanoidní indigo linie Grálu, hlavního pozemského pomocníka lidstvu v našem evolučním cyklu. 26 556 let trvajícího Euyago cyklu, zrada Tóta a masakr Ejanu. 21 900 let před naším letopočtem, zamrznutí atlantského ostrova Lohas, domova Keltů a druidů, jejich migrace na Kavkaz do Ruska, později se vrátili na zbytky ostrova Lohas. 21 900 let před naším letopočtem až 14 000 let před naším letopočtem probíhá velká doba ledová. 20 113 let před naším letopočtem SAC, nevyužitelný v důsledku panující doby ledové. 20 000 let před naším letopočtem invaze soupeřů Vikingů a Saxů na Kavkaz do Ruska proti Keltům a druidům. 17 900 let před naším letopočtem SAC, nevyužitelný v důsledku panující doby ledové. 15 687 let před naším letopočtem SAC, nevyužitelný v důsledku panující doby ledové. 13 474 před naším letopočtem SAC, soupeřům se podařilo zrealizovat vlastní destruktivní opatření v podobě metatronické inverze pozemského Merkaba pole a monády, reverzní kódování a jejich převedení pod nibiruánské řízení. 11 261 let před naším letopočtem SAC, nevyužitelný v důsledku zavedení reverzního kódování pozemského Merkaba pole a monády. 10 500 let před naším letopočtem luciferiánské vítězství, atlantské ostrovy Nohasa a Bruach padly do rukou rebelujících Anunnaků, atlantská konspirace poté pokročila na vyšší úroveň organizace. 9 560 let před naším letopočtem luciferiánská úmluva, sjednána na atlantském ostrově Bruach, do společné antikristovské koalice vstoupilo celkem 7 kolektivů soupeřů a Anu Melchizedekové, pozemská hybridní rasa ilumináckých loutek soupeřů. 9558 let před naším letopočtem závěrečný pád Atlantidy, potopa tří atlantských ostrovů. 9540 let před naším letopočtem strážci instalují ochranou frekvenční ohradu a Země vstupuje do interdimenzionální kosmické karantény, tedy izolace. 9048 let před naším letopočtem SAC,
evidentně v důsledku kosmické karantény Země zcela nevyužitelná příležitost. Po finálním pádu Atlantidy přeživší obyvatelstvo migrovalo do celého světa, kde postupně začalo budovat nové civilizace. Bohužel i soupeři v rámci luciferiánské úmluvy pokračovali v pronásledování těchto po celém světě se nově tvořících kristovských civilizací a samozřejmě, že velkou pozornost věnovali Egyptu, kde zůstala pod přísným utajením ukryta všechna tajemství Sfinxy, velké pyramidy, schránky úmluvy, mostu, tedy archy úmluvy, Agarty a učení o vzestupu a tak dále, a které soupeři od tehdy spojeni luciferiánskou smlouvou v rámci atlantské konspirace hodlali dobít a dostat pod svoji celosvětovou kontrolu. V této době dle klasické historie údajně probíhala na planetě doba kamenná a lidé se teprve učili používat pazourky k smíchu nebo pláči. Pojďme se tedy podívat, co se v tomto období skutečně dělo a že toho zajímavého bylo skutečně hodně. V každém případě mějme na paměti správné chápání představy o době kamenné v tom smyslu, že po pádu Atlantidy a odvezení krystalové technologie ze Země se lidské civilizace skutečně kulturně i technologicky posunuli zpět natolik, jako kdyby se naší dnešní civilizaci sebrala elektřina a ta by tak metaforicky řečeno klesla na úroveň doby kamenné. Templářská pečeť a evoluční objížďka přes Alkyon. Po genetických mutacích realizovaných v důsledku implementace ochranné frekvenční ohrady byl život na planetě opět velmi zakrnělý a těžký. Bez krystalové technologie a antigravitačních přístrojů muselo být vše uděláno ručně. Většina těchto rekonstrukčních prací byla dělána pod vedením Seres Egypťanů, Anu Melchisedeků a Hebrejců, tedy těch, kteří byli pověřeni po omezení interdimenzionální komunikace v období pozemské karantény ochranou výše uvedených tajemství. Melchisedekové, Muvariánci, nebyli v této době již ve větším počtu na Zemi, ale stáhli se do Agarty. Postupně se ale ukázalo, že genetické zkreslení genomu ras Anu Melchisedeků a Hebrejců bylo příliš závažného rozsahu a proto bylo Palaidoriánci rozhodnuto o nápravě těchto zkreslení prostřednictvím vynucené evoluce těchto ras prostřednictvím inkarnací v hvězdném systému Alkyonu. Za tím účelem bylo morfogenetické pole těchto ras vyňato ze sféry Amenty a bylo přemístěno do morfogenetického pole Alkyonu. Toto bylo realizováno úpravami v kvantových vláknech DNA, a to tak, že bylo vyňato šesté frekvenční pásmo druhého vlákna, šesté pásmo čtvrtého vlákna a 12. pásmo pátého vlákna. Toto vyčlenění ras Anu Melchisedeka a Hebrejců ze sféry Amenty a s tím korespondující genetická mutace je známá jako takzvaná templářská pečeť a byla realizována v období 8000 let před naším letopočtem. Představitelé vedoucí společenské vrstvy těchto kultur byli Palaidoriánci z Agarty instruováni o tom, aby se z důvodu nešíření této limitující genetické mutace do ostatních T2 ras, jejich příslušníci nekřížili s ostatními T2 rasami. Bohužel v následujících generacích si zejména Hebrejci začali tuto instrukci vykládat zcela obráceně, když ji považovali za důkaz své rasové nadřazenosti. Co všechno to dodnes způsobilo, asi nemusím explicitně rozvádět. Roli strážců mostu úmluvy pak postupně převzali Seres Egypťané a originální Melchisedekové.
Po implementaci templářské pečetě a odchodu Hebrejců a Annu Melchizedeků ze země se egyptská civilizace více diverzifikovala a postupně expandovala do dalších regionů, jak podél Nilu směrem k Tébám a do Nubie, tak i mimo Egypt, zejména do Mezopotámie, Sumeru a Izraele, Palestiny, kde postupně splynuli a promíchali se s dalšími lidskými kmeny a rasami. Séres Egypťané a originální Melchizedekové zůstali v oblasti Gizy, kde pokračovali v opravách a další výstavbě své kultury a i ochraně mostu Úmluvy. Pod vedením Palaidoriánců z Agarty se rovněž věnovali opravě atlantskou katastrofou poničené Velké pyramidě a Sfinze, kteréžto práce musely být prováděny zdlouhavě a ručně. Oprava Velké pyramidy byla dokončena v roce 5566 let před naším letopočtem a stala se opět centrem náboženského života, i když jako teleportační stanice v důsledku ochranné frekvenční ohrady a z ní plynoucí pozemské karantény již nemohla sloužit. Oprava Sfingy byla dokončena o 100 let později, v roce 5466 let před naším letopočtem, ale nesla v obličeji již víc podobností s pozemskými Séres Egypťany než se svými původními staviteli syriánskými Anunnaki. Přesto zůstalo zachováno původní lví tělo jako památka na starobylou předlohu syriánskou lví rasu. V období kolem 3500 let před naším letopočtem se situace opět začíná komplikovat a vzniká zde nejstarší egyptská faraonská kultura kontrolovaná soupeři jako důsledek působení dalších lidských kultur a postupných infiltračních vlivů soupeřů. Vědomosti o mostu Úmluvy, sféře Amenty a schránce Úmluvy s UHF, energetickými nástroji žezlem a berlí, používanými v křížové konfiguraci, se z bezpečnostních důvodů staly utajovanými skutečnostmi v uzavřeném kruhu Séres egyptských knězů a originálních Melchizedeků, pracujících pod vedením Palaidoriánců z vnitřní země Agarty. Mimo toto úsilí lidských kristovských kultur o zakládání svých nových civilizací probíhala paralelní činnost soupeřů směřující k ovládnutí celosvětově se nově tvořících civilizačních center. Pojďme se tedy podrobněji podívat na tuto činnost, která byla pro formování naší dnešní reality určující a rovněž tak určovala hlavní událostní linku a možnosti, jak pokračovat a případně i úspěšně dokončit záchranou misi Amenty. Atlantská konspirace od pádu Atlantidy po misi faraona Achnatona. 9048 let před naším letopočtem. SAC evidentně v důsledku potopy Atlantidy a pozemské interdimenzionální izolace zcela nevyužitelná příležitost. 8900 let před naším letopočtem. Invaze soupeřů do Sumeru, jejich královská Larsa linie infiltrovala do sumerské kultury. 8000 let před naším letopočtem. Strážci implementují templářskou pečeť do morfogenetiky ras Annu Melchizedeka a Hebrejců a jejich další evoluci tak směřují na Alkyon. 8400 let před naším letopočtem. Egyptská invaze soupeřů navazuje na sumerskou invazi, infiltrace do Egypta byly namířeny proti Séres Egypťanům a nakonec došlo k ovládnutí čisté kristovské královské linie Osirise a její nahrazení vlastní hybridní vládnoucí linií Osiris Isis Horus, která byla postupně zcela nahrazena novou dominantní faraonskou linií skarabů,
která ale po velmi dlouhou dobu egyptské historie bojovala s další pozemskou linií konkurující skupiny soupeřů Setovou královskou linií. 7500 let před naším letopočtem. Invaze luciferiánských templářů proti Keltům a druidům na ostrov Lohas, kam se tito v období 13 000 let před naším letopočtem vrátili z kavkazského exilu. Tito templáři v této době spatřili světlo světa coby nově vytvořená hybridní superrasa soupeřů, a to prostřednictvím genetického inženýrství několika skupin soupeřů. Právě tito luciferiánští templáři jsou starověkými předky dodnes známých svobodných zednářů. Připomeňme si, že padlí Anu Melchizedekové, dosavadní iluminácká vlajková loď soupeřů, nebyly v tomto období na Zemi k dispozici a byly na bioregeneračním ozdravném procesu v hvězdném systému Alkyonu. 6835 let před naším letopočtem. SAC, země stále nebyla dostatečně energeticky připravena přijmout sféru Amenty, frekvenční ohrada a karanténa planety musela pokračovat. 5900 let před naším letopočtem. Kentaurské války popisované v hinduistickém eposu Mahabharata. Luciferiánům se v této době podařilo ukrást schránku úmluvy a s jejím využitím se pokusili dosáhnout svých cílů, kdy se pokusili o odstartování pozemského kataklizma prostřednictvím posunu elektromagnetických planetárních pólů ze své základny v Stonehenge. Rovněž zahájili prakticky celosvětový útok proti lidským kristovským kulturám, lidstvu proti expandujícím drakoniáncům a luciferiánským anunakům. Fyzicky přispěchali na pomoc strážci, konkrétně modří ze Sýrie, a dosáhli konečného vítězství a i zpětné získání schránky úmluvy s energetickými nástroji. Posunu pólů se rovněž podařilo zabránit. 4622 let před naším letopočtem. SAC, země po kentaurských válkách, stále nebyla připravena přijmout sféru Amenty. 3650 let před naším letopočtem. Majská invaze ze strany nibiruánských luciferiánů proti kristovské lidské civilizaci na Yucatánu v Americe. Současně došlo k zahájení infiltrace luciferiánů do prostředí Severní a Střední Ameriky. 3470 let před naším letopočtem. Babylonský masakr, biblické zničení babylonské věže, galaktická federace a plejáčtí a nibiruánští luciferiáni tehdy na určitou dobu opět získali pod svoji kontrolu schránku úmluvy s energetickými nástroji, žezlem a berlí. Následně použili tyto nástroje v Babylonu, opět v součinnosti se svým energetickým centrem celoplanetární sítě NDCG ve Stonehenge, což tentokrát již přineslo ohromné neblahé důsledky v podobě dočasného zhroucení elektromagnetického pole planety Země s devastujícím průběhem. Mimo jiné, přitom došlo k další mutaci lidské genetiky, která přinesla další zkrácení délky lidského života, potlačení a zkreslení spirituálních schopností a prohloubení rasové a inkarnační amnézie. A oním biblickým zmatením lidského jazyka pak byla později manipulativně interpretována skutečnost tohoto faktického zpřeházení lidské genetické abecedy. Po této události zesílili luciferiáni svoji celosvětovou infiltraci do lidských kristovských kultur. Celkem 12 andělských kmenů, zejména prostřednictvím své nové rasy templářů,
Využívali přitom svého channelingového propojení s touto rasou, kdy postupně takto do lidských kultur celosvětově implementovali pojetí jediného boha, čímž samozřejmě mysleli sami sebe, co by externího, trestajícího a dobyvačného autoritářského panovníka, kterého je třeba uctívat, poslouchat a bát se. A samozřejmě, že vládnoucí představitele a elitu své rasy templářů, ale i jednotlivých padlých Anu Melchizedeků, svých elitních loutek prezentovali coby boží zástupce na zemi. Tato jejich strategie je v provozu do dnešních dnů, kdy takto skrytě ovládají například skupiny lidí kolem takzvaného hnutí New Age či hnutí UFO. Později se však přece jen podařilo lidským kristovským kulturám získat ukradenou schránku úmluvy opět pod svoji kontrolu a tak zabránit ustanovení celosvětové dominance soupeřů. 2668 let před naším letopočtem. Djoserova invaze templářů pod vedením faraona Djosera a pod správou Galaktické federace do egyptské Sakary, Izraele a Sumeru s cílem opětovně se zmocnit schránky úmluvy a UHF, energetických nástrojů, žezla a berle, které obsahuje. Vládnoucí faraon Imhotep se Djoserovi dobrovolně vzdal, když toto řešení vyhodnotil jako menší zlo, než podrobit se drakoniáncům, kteří si mezitím podmanili Babylonii. 2409 let před naším letopočtem, první SAC od zavedení frekvenční ohrady, kdy bylo možno sloučit sféru Amenty se zemí. Jak vidíme, přišel tento SAC do velmi pohnutého období dobývání Egypta, Sumeru i Izraele. Pojďme si nyní říci něco víc, co se dělo v tomto období, tedy po více než 7000 letech trvání pozemské karantény a frekvenční ohrady, kdy se opět a to prvně naskytla další příležitost k sloučení sféry Amenty se zemí a pokračování tak ve vzestupu skrze záchranou misi Amenty. Především je potřeba si říci, že biblické příběhy této doby Noého, Abraháma, Mojžíše, Achnatona, Šalamouna i kristovská mise jsou dílčí kousky jedné a téže kapitoly lidských dějin, Atlantské konspirace, a v rámci ní se dění soustředilo na získání zlaté schránky úmluvy a v ní uschovaných UHF, energetických nástrojů, žezla a berle, ovládajících teleportační hvězdné brány mostu úmluvy. V tomto kontextu je na místě rozumět takzvaně modernímu pojmu dobytí svatého grálu, co by snaze o získání těchto nástrojů a jejich využití při získání nadvlády nad systémem pozemských portálů či hvězdných bran a tím i získání možnosti zablokovat vliv z nejvyšších evolučních pater HU5 na dění v našem HU1 patře vesmíru. Kromě těchto hvězdných nástrojů potřebují soupeři k dosažení tohoto svého cíle i kritické množství svých inkarnátů do hybridních ras, zejména Anu Melchizedeka v pozemské populaci, které jsou schopny nést jejich reverzní genetické mutace a kódy. Pokud by se jim to podařilo, mají v úmyslu v nejbližším vhodném SAC spustit finální etapu v podrobení si všech 12 kristovských lidských kultur. A tento nejbližší vhodný SAC je naše současné období v letech 2000 až 2022. V období 2409 let před naším letopočtem přes neutěšenou situaci v pozemských poměrech však došlo k rozhodnutí o uvolnění sféry Amenty z jejího zabezpečeného místa v D4
a sloučení s pozemským jádrem s cílem pozdvihnout jejím prostřednictvím spirituální úroveň lidstva a využít ji k vzestupu v do té doby na Alkyonu působící rasy Anu Melchizedeka. Zároveň tedy bylo rozhodnuto o ukončení evoluční takzvané objížďky rasy Anu Melchizedeka přes Alkyon a postupné uvolnění templářské pečetě v jejich morfogenetice a opětovné přiřazení jejich morfogenetického pole do sféry Amenty a spuštění vzestupné vlny této hybridní rasy. Rovněž byl naplánován i postup do realizace druhé inkarnační vlny pročištěných Anu Melchizedeků z Alkyonu na pozdější období kolem 1500 let před naším letopočtem, přičemž organizací celého procesu vzestupu těchto duší byl pověřen faraon Achnaton. Ale o této kapitole lidských dějin si budeme povídat až za chvíli. V tomto okamžiku se ještě vrátíme k přehledu následujících hlavních událostí v jak v pokračující agendě atlantské konspirace soupeřů, tak strážců. 2040 let před naším letopočtem došlo k dalšímu pokusu strážců o povznesení lidstva a zpřístupnění a nápravu již velmi zmanipulovaných spirituálních vědomostí, a to prostřednictvím hebrejského zasvěcence jménem Enoch. Ten své informace a znalosti zpracoval ve třech velkých svazcích o skutečné a pravdivé historii lidstva, zpracovaných na základě informací získaných CDT disků. V knize Book of Amenty detailně popisoval původ andělského lidstva na zemi a pozemské síně Amenty. Ve svazku The Angelic Roasters pak podrobně popsal historii Anunnaki infiltrací do lidské kultury a vznik hybridní lidsko-Anunnaki nibiruánské nefilim rasy v průběhu druhého osídlení a jejich snahu o ovládnutí země vedoucí až k ukončení tohoto lidského osídlení v tisíciletých válkách. V knize Book of the Dragon pak popsal situaci kolem padlých drakoniánců, Serafimu z HU4/D10 a jejich trvalou snahu o infiltrace a ovládnutí lidských kultur. Odpověď soupeřů na sebe nenechala dlouho čekat a Enoch byl v Egyptě Nekromitony uvězněn a jeho spisy zkonfiskovány a znepřístupněny. V pozdějších římských a muslimských dobách byly jeho texty účelově sfalšovány. Toto falšování jeho díla trvá až do současnosti, kdy se této úlohy ujal v rámci takzvaného společenství Thule Illuminat Aleister Crowley. Sám Enoch však byl později strážci zachráněn a v bezpečí zpracoval ještě další tři své knihy. Free Books of Enoch, které byly distribuovány mezi hebrejské rodové linie, patřící pod smaragdovou úmluvu, které se tak staly takzvaně svatým grálem, neboli kristovskými rodovými liniemi, ze kterých později vzniklo takzvané esenské bratrstvo. Rodová linie je z Hevua Melchizedeka, u nás známého jako Ježíš Kristus, o čemž si budeme povídat později.